V Čechách sa poprvýkrát narodili patorčatá. Viem o tom. 4+1. 4+1? Sú to chlapci či dievčatá? 4 4+1. Albi Quattro. Čo? 4 čo? 4 chlapci, 1 dievča. Tak to je 4+1 v tom prípade. 4+1, no. No dobré, áno. Čiže 4+1 je 4 chlapci a 1 homosexuál. No toto bude veľmi pekná rádeť na úvod, zvedavý na gramatické opravy a chyby, ktoré som tu vzniknú. Začneme túto hru hrať od Michala, pôjdeme k Lukášovi, k Jakubovi, k Ďurovi. A to nenávidím tuhle hru, protože nikdy to prostě nedojde tam, kam má. To sa nedojde, no. To je trošku riziko tejto hry a pri 6 je to riziko viac menej potvrdené. Ale som veľmi... Alebo... Čo chceš si zahrať radšej to ide? Dojde to tam, Michale, vieš nám. No som zvedavý. Mám téma. Speciálne nevěřím. OK, som zvedavý, čo z toho vznikne. Dámy a páni, začína sa prvá hra, ktorá sa volá Jedno slovo a začíname túto hru hrať práve teď. Jednoho Dne se vzbudil pan Lakatoš a pošepkal své čo? vole. Pošepkal své vole. akože svoje. Pošepkal své mámě Roztoučené číslo. Hej, počúvaj, Moje babka říkala květ Kousku je docela slušný číslo. Takže ty teraz ukážu volačo. Neskutečného a tmavého. finta spočívá V tom, že se soustředíš na dlášku pořád vystrčíš to pořádně vystrčíš nejenom kabel, ale i to i bylo tvoje? ne, Jo, tak jo, i tvou holou peněženku. potom musíme Společně zavolat mamu. ona Je totiž oběšená nahoře a nevidí nic. Chudák. holka. Malá ještě Studená. Lakatoš sebral Svou kamarádku vzal prut a přichystal se. Zazvonilo dítě. já jsem první slovenský nezletilý Brat. Gynekolog.
Boha! Oj! To je, to... Jo! Tajomstvo spočívá v tom, že budeme sa sústrediť okolo dolného priestoru. Prostě, jestli se kurva neslíkne, ty patrče tam nikdy nebude.